Potkat. Z bašny Little. Jo. Jo, když se začne lootovat, tak mě zastřelí. Víš, kde je? Toho Littla vidím, jo. Já myslím, Markyho, jestli ví toho týpka. To nevím. Slyším ty výstřely, to je pořád on, takhle zní SV90, SVDKčko. Jo jo. To je pořád on. Kurva, lehni ty debile. To je divný, ten můj nestává, když se lootuju. Ten můj jo. Marky letí nad tebou, ten Little. Zombík je nastavenější. To si děláš prdel. Zabil mě kamikadzí. Jak se jmenuje? Nevím. Ale zabil mě kamikazí. Třeba jak se jmenuje? Ale tady pode mnou někdo... To bude ten určitě noob. Tady pode mnou někdo řve fakt deadhole. To může být zombík? Cože tam někdo řve? To říká zombík, jo. Jo, dobře. Jo. A kamikadze. Tajný byl zabit? To mohl být on. To nezdá, že by to bylo 187. No. Chci vidět, kde. Vydrž. Enjoy then. Ne, nic mu ještě nepiš. Já to chci, aby to všechno hezky popsal.